Pokoj a dobro. Ta známá trojotázka Pána Ježíše. Petře, miluješ mě? Miluješ mě víc, než ti to zde? Jo, a znova zase miluješ mě? To je prostě, o tom se dá rozjímat a mluvit do nekonečna. Že jo? Je to něžné, je to takové intimní, je to zároveň takové dohloubky jdoucí. Jo? Tak mě tam jako zase, když znova jsem se spotkal s tímhle textem, tak mě tam jako naskočilo to, samozřejmě to, co známe asi všichni, že tam ten Petr třikrát zapřel chvilku předtím, takže je tam rezonance jako dávám ti jakoby příležitost, šanci to trojí zapření tak jako tímhle vynahradit a znovu třikrát vyznat, že miluješ. Ty jsi sice zradil, myslel jsi, jaký jsi borec, jak za mě i život položíš, no a to si nezvlád, ale nevadí, mně záleží, jestli mě máš rád. Láska přikrývá množství hříchů. Jestli teda mě miluješ, tak je to dobrý. Tak i když jsi mě zapřel, tak já ti stejně dávám tu důvěru a pasme ovce. Tak to tam je, že? Pak tam taky cítím v tom to krásný, že to miluješ mě víc než ti to. Já v tom cítím i takovou trochu rezonanci, že ten Petr říkal, ale já jsem věrnější než tady ty. To já, kdyby všichni tě zapřeli, já tě nezapřu, takže já jsem víc, já jsem lepší, on taky byl první mezi nimi a všichni ty učedníci viděli a apoštolové, že ten Petr měl nějaký výsadní postavení, to tam je zjevný ze skutku apoštolů, ze všeho, jo, ale i z evangelií, že opravdu ten Petr byl nějak jako primus inter pares, jo, prostě první mezi rovnými, že nějak i Pán Ježíš mu tam dával ten statut takový, jako v něčem tam byl to, ale on to bral tak po lidsku, jo, a kasal se, že jako on to dá, ale xkrát právě Petr to nedal. Všimněte si, že žádný apoštol nemá v evangeliu tolik situací, kde se provařil, znemožnil, strápně, jak se koupé ve vodě, jak tohle, jak tam nezvládá, jak divode mě satané. A, jo, x situací, kdy zrovna on dostává takovou čočku od Pána Ježíše. Jo? A to je právě to výchovné. Bůh šlehá ty, které miluje, vychovává je jako svého syna. Že jo? Takže na jednu stranu byl jako první, ale na druhou stranu dostával výchovu teda, jo, náležitou. A tady mu říká, miluješ mě více než ti to? Já si myslím, že tam nebyl požadavek, aby miloval více, ale že tam bylo v tom taková trošku jako, neříkám ironie, ale taková laskavá, výchovná, jako, hele, tohle bys měl jako víc milovat. Jo, to je důležitý. Mít větší lásku, to je to nejdůležitější. K tomu tě zvu, jako miluj mě více. A když to budeš dělat, tak nemusíš být takový borec, silák, schopnosták, všechno vidět, všechno znát, všechno zvládnout. Nemusíš. To já už ti pomůžu a povedu tě a budu tě chránit. Ale chtěj mě milovat nejvíc. To nade všechno. Jo? Chápu, zvánka, na tomhle by ti mělo záležet. To je to hlavní. A ještě další věc, která mě tam tak zaujala, u toho miluješ mě, že on vlastně tím říká, no ale na tohle je důležitý, k tomu, aby si sloužil, abys byl požehnaný apoštol, abys pásl ovce, abys měl lásku ke mně. Nepotřebuješ všechno umět, všechno znát, potřebuješ mít lásku ke mně. A ten vztah, tento důvěrný vztah lásky ke mně, vytváří takový kanál, přes který já můžu skrze tebe působit, přes tebe dávat svého ducha, dávat moudrost tvým slovům, prostě tvýma rukama dělat zázraky, ale potřebuji, aby jsi ty udržoval tenhle živý, hluboký kanál ke mně, důvěrnou osobní lásku. A pak pasme ovce, protože to bude fungovat. Tohle já si myslím, že bychom si zvlášť my všichni náboženští profesionálové měli opakovat a opakovat a opakovat, aby jako to hlavní, ta hlavní disponovatelnost, ta dispozice k službě je mít rád Pána Ježíše. Být na něho naroubovaný, být s ním spojen, jak říká Pavel. Ten s Kristem skrytý život Bohu, tohle by mělo být. A pak to všechno ostatní bude fungovat. A jestliže toto nebude, tak tady můžeme mít pastorační strategie, můžeme tady mít sebelepší podmínky pro službu, můžeme být sebelíp vzdělaný, prostě všechno. Můžeme mít management dokonalej. Prostě jestli tohle tady nebude,
tak to nebude fungovat. Tak to je taková jako hodně otázka pro nás, pastýře, že bychom se každý ráno měli probudit a říct, Pane Ježíši, miluju tě, chci tě milovat, nade všechno, ty jsi moje láska. Když tohle budeme jako tenhle kanál pročišťovat a udržovat a prohlubovat a prosit Pána, aby na nás vylil toho svého lásku, tu lásku, což nevíte, že vám byla láska vylita do srdce. To, když budeme dělat, tak nemusíme se tolik stranovat ty pastorační strategie a všechno, protože ono to začne fungovat samo. Tak ahoj.